Moje jméno je David Parma a dovolil bych si vás pozvat jménem autorského kolektivu do Muzea Kroměříška na výstavu o pevnosti z doby bronzové na hradisku Kroměříže. Těšit se můžete především na unikátní pokladnici, ve které najdete soubor 3 depotů bronzových předmětů, který zahrnuje více než 2000 kusů zbraní, šperků a dobových nástrojů. Přijďte na výstavu do Kroměříže.